surfaře z Prahy, surfaře z Moravy jsem začala účastnit. Byla to dost vysoká úroveň opět, bylo to těžké rozhodování, ale nějak to prostě musíme zvládnout, no, jako nebylo to lehký, nebylo to lehký. A ty výkony, fakt na to stály, opravdu, že jo, bez triky, rozumíš, jo, prostě to bylo ne jako nějaký jižděníčko prostě, to bylo, byly opravdu vlny, velký setý vlny tohle, jako. Toho štěstíčka, já to trochu toho srdíčka, víš, a on to bude. A pohrdnost. Dobře vy! Super!